Ahoj, vítejte u nového blogu. Vítejte u nového vlogu. A já jsem už doma. Tak za ani na hoďku se chystám vyzvednout Teuše ze školky, protože jsme chtěli, aby si trošku socializoval, nebo ne socializoval, ale on když vidí nějakýho psa, tak prostě je z něho vždycky úplně vyřízený a hrozně hr a přátelský. Tak jsme právě chtěli zkusit ho dát do školky, jak se tam bude chovat. Tak jsem na to zvědavá, on ho tam dneska ráno odvážel. Bylo to takový zvláštní, no, protože vlastně ho předáte úplně cizímu člověkovi, který se o něj celý bude starat, ale já myslím, že to bude dobrý, protože říkal, že byl si trošku vyděšený, když on to pak odcházel, ale není zvyklý, aby jsme ho dávali někomu, nebo on není zvyklý, že bychom ho vždycky někomu dávali jakoby cizímu, takže si myslím, že to bylo spíš z toho. Ale já ho budu vyzvedávat tak za hoďku a jsem zvědavá na to, jak se bude tvářit, protože mají tam polední klid, tak by mě hrozně zajímalo, jak náš Teo měl tam polední klid s ostatníma psama, protože on když jsme u známých nějakých a mají psa, tak teď rozhodně v klidu moc nejsou. Nikdy když ten pes ho přestane jakýmkoliv způsobem nějak otravovat, tak začne otravovat on zase jeho a protože si chce pořád hrát, takže jsem na to trošku zvědavá, no. Ale doufám, že to bude všechno v pohodě. Ta školka vypadla moc dobře, mají tam dva výběhy, myslím, že. A buď jsou teda vevnitř nebo venku, záleží na počasí. Takže si myslím, nebo doufám, že to bude fajn. Ale já jsem vám chtěla ukázat kabát, který jsem si pořídila minulý rok v zimě. Ale byl na mě úplně jak pytel brambor, takže jsem si ho konečně po 9 nebo 10 skoro měsících dala upravit do kryčovství. Určitě ho pak uvidíte i v lookbooku. A zítra odjíždíme s kamarádkou do Tábora na víkend, tak se na to zvědává, přijede mi z Karviny. Viď? Tak už se na ní hrozně těším, protože jsem ji neviděla snad. Podle mě rok jsme se neviděli. Takže už se na to hrozně těším, myslím, že i ona se těší, takže aspoň konečně někam vypadneme, protože tohle už jsme plánovali podle mě snad 2 roky a nikdy to nevyšlo. Pak ještě teď přišla ta korona, takže to bylo úplně zaseklý. Takže na to se už hrozně těším a myslím si, že se budeme se dneska zabalit. Tak to tak uvidíme, no. A já vám jdu ukázat ten kabát. Tak a takhle vypadá ten kabát. Já jsem z něho teda úplně nadšená, omlouvám se za ten zvuk tady, ale tady v té místnosti nic nemáme, ale je hrozně pěkný. Má to i kapsy a vlastně paní mi dělala tady švy, nebo ten šef, takzvaný prsní zášivek, jak by vám řekli odborníci, a vlastně vzadu mi dělala celkově, mi to zabírala, protože ten kabát byl někde tady, to už ani nedokážu vzít, tak to bylo velký. Ale jsem hrozně za ní spokojená. Že se budu moc takhle vzít. Že se budu moc vzít takhle na podzim, protože si myslím, že je fakt pěkný a je i dlouhej. Přitom nevypadá tak jako šíleně obrovsky na mě. A je takový jakoby takovýho volnějšího střihu, takže si potom můžete vzít klidně i nějaký větší svetr, když venku je zima. Tak a já se jdu dát trošku tady tak jako dokupy a jdu natáčet oblíbence, protože o víkendu tady nejsem, takže bych je chtěla natočit dneska, ať to máte pak, nebo ať je to na příští týden hotový. Odkaz na video na ty oblíbence bude pak někde tady nahoře, nevím, teď na jaký straně to vybíhá, protože si myslím, že tady ten, nebo to video vyjde dřív než tady tenhle vlog. Teuši! Sakrát tady vyzvedla ze školky, viď? No a jak bylo ve školce? Jsi unavený? No tak, ten dneska bude spát až do večera. Takže jedem domů. Večeře je hotová. Thank you.
vrátila domů z práce a jdu se zabalit, protože ani ne za hoďku a půl odjíždím vezenu tu kamarádku a vyrážíme na víkend do Tábora. A ještě si jdu teda udělat kavčo. K tomu balení. Dneska je upršený den, takže je to takový jako nic moc nálada, si myslím, u všech. Ale to nám asi dává i najevo, že už je tady podzim, protože vždycky je podzim takový upršený, no. A tak. Teuši. Ty za mnou. Do ložnice. Tak já už jsem si nachystala ty věci a jsem se koukala na předpověď počasí, tak úplně není příznivá. Ale mě to nepřekvapuje, když já někam jedu v poslední době. Takže to nějak přežijem a nejhorší je balit na pár dní, protože potřebujete stejný počet věcí, mi přijde, jak kdybyste balili na týden. Takže vám ukážu, co si beru sebou. Mám sebou dvojekotníkové boty, jedny na podpatku, jedny bez podpatku. A pak tady mám hygienu, svetřík, nějakou halenku, dva svetry, pyžamo, plavky do wellnessu a džíny. To si myslím, že budou úplně stačit. Já si pak na sebe beru jenom tady takovýhle pohodlný, takový teplákový kalhoty a budu mít tenisky. A nevím, jestli si vezmu na sebe kabát anebo nějakou bundu a kabát vezmu do tašky, protože opravdu má prchet celý víkend a má být maximálně 14 stupňů, takže myslím, že by tam budem chodit od jedné kavárny ke druhé, protože to není možný, tohle fakt, ale už se hrozně těším a už za chvilku pro ní jedu a na chodově, protože jsem si potřeba vyzvednout zásilku ze Zary a obdivuju lidi, který musí mít tu rožku celý den, protože v tom se nedá dýchat a měla jsem ji na sobě tak 15 minut možná teď. Takže úplně šílený, ještě mě přijde, že nejsou nic teď není klimatizovanýho. Takže to je snad ještě horší. No nic, už jedu na ten opatov vyzvednout ji, ať tam nemusí čekat. Doufám, že už tam venku neprší. Byli na wellnessu a bylo to naprosto úžasný. Doufám, že teď nepadneme do postele, ale bylo to fakt super. Jsme teď vyšli na hrad Kotkov? Kolkotov. Na věž, to konečně máme nějaký výhled, protože včera se nám počástka úplně nevyvedla, takže tak a budeme si asi klasicky sednout někam do kavárny. Předpokládám, že? Ano. Takže jdeme za chvilku dolů s rouškama teda. Dneska máme pondělí. Je už docela dost pozdě odpoledne, ale my jsme si dneska ráno s Honzou zajeli na snídaní do centra.
A pak jsme přijeli domů a trošku jsme tu pouklidili. Z tábora jsem se vrátila teda včera, ale doma jsem už pak nic nenatáčela, protože jsme se tady... Nám chyběl mi Toušek, který jsme se tady spíš tak jako spolu mazlili. A bylo venku tak jako pološero, takže jsme ani pak moc nikam nevyrazili na procházku. Spíš pak večer až, protože jsem se vlastně vrátila až okolo 5. V táboře to bylo hrozně fajn, ale úplně bych to asi nedoporučovala na celý víkend. Není tam úplně moc co dělat. Měli jsme i trošku problém si vybrat, kam zajít na jídlo. Ale je to tam hrozně moc pěkný, je to tam takový to klasický historický městečko s tím náměstím a s těma rozumělýma domečkama a úzkýma uličkama. Přišlo nám to něco jakoby na způsob Českého Krumlova, nebo spíš teda mě Českých Budějovic, upřímně. A měli jsme fakt krásný hotel, byli jsme v hotelu Nautilus na náměstí. Bylo to tam hrozně pěkný, v hotelku jsme měli takový podkrovní pokojíček. Bohužel teď mi došlo, že jsem si ho ani nenatočila, ale vzhledem tomu, že to byl podkrovní pokojíček a bylo tam jedno podkrovní okno, tak by ten záběr úplně stejně nebyl moc ostrej, protože toho světla tam za stolik nebylo. Ale rozhodně pokud jdete do tábora nebo se tam chystáte něj přespat, tak bych ho doporučila. Snídaně byly taky super, velký výběr a byl hrozně milej servis. Byli jsme tam vlastně i na wellnessu, asi na hoďku jsme měli, jenom tam byla vlastně jedna sauna a výřivka, kterou jsme nakonec ani nevyužili. No. Pardon. No a my se teď chystáme s tím ven, jenom vyčůrat. Pak potřebuji udělat ještě záběry do oblíbenců. A pak si možná chvilku sednu na gauč a nebudu nic dělat chvilku, ještě možná dám prát prádlo. Hele, co si tlačíš na mě? A ještě jsem vám vlastně chtěla ukázat tu moji podzemní dekoraci, co jsem si udělala. A natrhala jsem si vlastně venku na poli tady tu trávu usušenou a zafixovala jsem si ji lakem na vlasy. K tomu mám tady klasickou dýni, tady mám kaštánky, i některý mám i s obalem, některý mám už bez obalu, teď mi tam vypadly oba dva z toho, to neva. Svíčku, tady mám druhou svíčku, protože už se mi tam nevešla. Jako druhou věc, tu mám tady tu nebo pletený košíček s šiškama a taky kaštanama. Ty mám podle mě 16 z minulého roku, co jsem tady objevila teď ve skříni. A mám tam i nějaký žaludy. To mám jako druhou věc, ale možná bych tam dala ještě do toho něco barevného. Jako poslední věc zatím, toho bordelu si nevšimněte, to musím uklidit. Je to sklenička, jenom jsem si ji uvázala takovým provázkem, padala jsem si do ní ten šípek a zalila jsem to vodou, aby ten šípek úplně neuschnul. Co to je už? Jdeme ven? Jdeme ven, viď? Tak jo. To je teda zatím všechno, co mám. A chtěla bych si možná ještě udělat nějaký věnec na dveře. Tak uvidím, jak mi to... Nebo takhle uvidím, jak to zvládnu a hlavně, co bych se na něj dala. Ale my se teď teda chystáme s Toušem ven na procházku a je tam teda pěkně hnusně. No ale to nějak zvládne. Naštěstí Touš je tady v tomhle počasí dost rychlej, takže nebudem se moc ploužit. Touš je tady na mě namáčklej. A jo? Nemůžeš si sednout trošku dál? Gauč je velký. Co ty na to? Posunej se? Toušku. Takhle to vypadalo včera celý den, jsem se vrátila. Když jsem se vrátila z toho tabora, tak byl furt na mě namáčklej. I v noci teda. No a já si asi budu dělat kavčo a začnu, nebo takhle chci dodělat dneska ty oblíbence na to září, protože bych chtěla, aby to vyšlo za 2 dny. Dneska už máme pondělí, takže musím si trošku máknout. Mám ten hrubý střih sestříhaný. Takže teď tam spíš potřebuji dodělat ty detailní záběry, které jsem si teď natočila a vyexportovat to, pak to hodit na YouTube, což mi přijde, že je většinou ta nejdelší práce, protože se to nahrává ty videa hrozně dlouho. Z důvodu toho, že my doma úplně nemáme nejlepší Wi-Fi, mi přijde, protože nejsme úplně jako v centru dění a ta Wi-Fi je tady fakt malá.
takže to většinou jako dlouho docela trvá, no. A potřebuji samozřejmě, jsem zapomněla na fotku, no, takže si budu muset ještě pak nějakou zpětně udělat. To je vždycky věc, na kterou já zapomenu. Takže to je taková otrava, že pak člověk to musí dělat později, co? Ano, nechce se vám, no. Dneska máme úterý a my jsme se akorát s tím vydali vyhodit tříděný odpad a teď mi tady trošku stagnuje venku. Takže snad se pohnem, protože chytil nějakou chřipku v té školce, takže nechcem chodit s ním úplně na nějaký dlouhý procházky, aby se toho zbavil, no. Takže to bude ještě pošušnáníčko, než dojdem domů, co? Můžeme jít domů, Tejo? Tejo, jdeme domů? Jdeme, pojď. Jdeme. Je tam táta? Nebo je tam kočka? Díky. Tak, dneska máme středu. Je už něco kolem 7:30 a já jdu dělat večeři a jako vždycky to bude taková rychlá klasika. Tentokrát dělám opět dýňovou polívku. Tak já jsem se s vámi zapomněla rozloučit, protože dneska už budu natáčet další vlog, takže se mějte krásně. Budu ráda, že mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu a uvidíme se brzy u dalšího videa. Ahoj!